Dobrý den, já vítám naše diváky u Rozhovoru Plus. Dneska tady vítám paní Renu Milgrom, která je vlastně tanečnicí, choreografkou, pedagožkou tance, facilitátorkou, taneční terapeutkou a konceptuální umělkyní, s kterou si dneska vlastně budu povídat o Global Water Dances, který se děje teďka všude po světě a slaví desetileté výročí. A já poprosím Renu Milgrom, aby nám k tomuto projektu něco řekla. Global Water Dances slaví teď desáté výročí, je to bienální projekt, je to vlastně takový celosvětový taneční happening. Chceme tím světu sdělit důležitost pitné vody a důležitost toho, jak je třeba se o vodu starat. Letošní situace vzhledem k pandemii je velmi rozdílná. Dříve se tančilo v jeden den, v jednu hodinu, někde za přítomnosti diváků. Letos je situace velmi výjimečná a já jsem vlastně za ní vděčná, protože letošní situace nám umožnila dělat taneční film. Po dobu dvou týdnů natáčíme vždy při úsvitu, při svítání, někde u nějakých řečišť a vod a vodních toků kolem Vltavy. To není tak, že byste tam jenom přišli a začali jste tam jako víly poskakovat po louce, ale je to velmi vlastně jako propracovaný projekt, který vlastně ty taky konceptuálně pojímáš a je taky napojen vlastně na taneční historii. My vycházíme z Rudolfa Labana, protože přece jenom Laban Institute of Movement Studies zastřešuje tady tu celou akci. Nejenom Rudolf Laban, ale Isadora Duncan a mnoho jiných tanečních pionýrů a choreografů v minulém, předminulém už století bralo tanec do přírody anebo z přírody na jeviště a tak dále. Takže to určitě není nic nového, ale jistě koncept máme. Letošní globální koncept je permakultura, což je samozřejmě obrovsky široké téma. A jak se vlastně tady ty témata dají vyjádřit tancem? Nebo jak to vlastně dokážete tohleto nějak zpracovat? Ono se to dá velmi krásně zpracovat v té interakci mezi tanečníky, ale nejenom třeba v té interakci, ale i třeba v tom stělesnění toho nějakého jevu nebo prvku. Samozřejmě, že jsem si prošla lety, kdy jsem zpracovávala choreografie někoho jiného, kdy jsem se učila prostě nějakou formu taneční a vlastně všechno bylo předem dáno. Mě už dneska mnohem víc zajímá kultivace celková. Mě baví a zajímá, když ten tanečník dokáže vnímat, co se děje kolem něj a dokáže na tomto základě tvořit. A není to vůbec snadný proces, protože samozřejmě tomu předchází jako mnoho technik a cvičení. Ale vlastně je to o umění nějakým způsobem regulovat, přemísťovat, řídit pozornost, čerpat z toho, co ke mně přichází a na tom základě se rozhodovat, co udělám. Když bychom se vrátili k těm počátkům, jak vlastně Laban pracoval s tím pohybem a s tou přírodou, je to podobné, jako to pojímáte dneska, vy hodně z toho čerpáte, nebo ty témata a ty koncepty jsou jiné? Obojí. Čerpáme z něho, ale ty koncepty už jsou dnes jiné. Laban, kromě toho, že nějakým způsobem zanalyzoval lidský pohyb a dal nám nástroje pro tu analýzu, tak on vyvinul něco, čemu říkal pohybové sbory. A ty pohybové sbory v té jeho době předválečné fungovaly po celém Německu poměrně v široké škále, to znamená téměř každé malé město mělo nějakou komunitu tanečníků i netanečníků, kteří se združovali a tvořili pohybové sbory. Každý tanečník v tom sboru přijde se svým hlasem, s nějakým svým vyjádřením. To znamená, že je to opravdu tvorba společná, ne hierarchická, kde
skrze nějaký systém, potom společný rytmus, to se všechno jako ano, musí skoordinovat, ale každý ten tanečník vlastně tam přinese svůj prvek tak, aby se cítil rovnoceně. Mm-hmm. Laban potom dostal zakázku v roce 33 na berlínskou olympiádu, ale když Goebbels zjistil, že on dává vlastně tanečníkům tuto svobodu, tak ho okamžitě utnul zákaz, byl na něho vyhlášen tedy zatykač a Laban musel uprchnout. Jaké lidi vlastně tyhle ty ideje přitahuje? Jaký druh jako tanečníků třeba? V dnešní době je to víc a víc současných tanečníků, které tyto koncepty zajímají a kteří prostě už nevidí jinou cestu, protože ta doba nás k tomu přirozeně vede. Otázka svobody, otázka vlastního autentického vyjádření. Dalo by se říct, že to tady bylo vždycky, ale ono je to v každé době trošku jiné. Ty jsi právě mluvila o tom nadužívání té individuality taky. No to už je způsob, který právě není udržitelný. My jsme tím strávili posledních 100 let. Ta doba to přinesla a bylo potřeba tím projít. Jenomže se to dostalo zase do takových extrémů, kdy člověk začal zapomínat, že musí spolupracovat s tím celkem a v rámci toho celku. Řekla bys, že teda to umění, které děláš, je politické? To, co mě zajímá, určitě politické je, protože nechci úplně tvořit jenom pohyb pro pohyb, tanec pro tanec, ale chci, aby to mělo nějakou vypovídající hodnotu, aby to byl proces toho člověka, tanečníka, který skrze ten tanec něco rozpozná a poznává. Vždycky na konci celého toho výstupu reflektujete to, co se tam událo. Jak moc je důležitá tady ta reflexe toho, co se stalo vlastně během toho tance? Už tím, že si ho ukotví verbálně, nebo píšeme poezii také, že si dáváme třeba nějakou formu poetickou a ne každý to zvládá, ale vznikají i právě jako poetické reflexe. V tanečním umění a vůbec jako v umění jazyk je pro mě velmi důležitá věc a takže mě hodně záleží na tom, aby tanečníci, se kterými pracuji, aby to uměli pojmenovat, protože to je další rozměr toho těla, další rozměr toho tance, další rozměr toho umění vyjádřit se. To byl krásný závěr, vlastně jak jsi popsala, jak je důležité taky o tanci mluvit, proto taky děláme i sérii různých rozhovorů, protože chceme ukázat, jaký má tanec taky ve společnosti místo a jak je důležité o něm přemýšlet a vrátit ho víc a zpátky do té společnosti, kde vždycky vlastně byl a plnil tam mnoho funkcí. My se budeme těšit, až budeme mít možnost prezentovat na Opeře Plus výsledek této práce. Takže vám držíme moc palce. Moc děkuju za pozvání.